Budu pokračovat ve hře Time Crisis Project Titan. Tentokrát by mi to mělo jít už na myši. Minule jsem to nedokončil, protože mi přestal fungovat ovladač uprostřed hry. Zjistil jsem, že to bylo zkrátka tím, že Windowsy se rozhodli, že ho odpojí a už ho nepřipojí. Takže když jsem potom vypnul počítač a zapnul, tak už to asi normálně úplně fungovalo. V pohodě. Takže pak jsem dlouho googlil, jak se to rozchází na myši. V dokumentaci to vůbec popsaný není. A našel jsem to v jednom fóru, se tam na to někdo ptal, proč mu to nefunguje, a tam byl nějaký příkaz. A oni mu poradili, že ten příkaz má dát před nebo za to, kam ho dával, že ho dával na špatné místo. A to, když jsem tam dal, tak to začalo fungovat tam již, automaticky hned. Ale nechápu, jak na to ten člověk přišel, protože to nikde není napsaný jinde, než v tom dotazu, takže nevím. Akorát teda to spouštím, ale nevím, jestli to nebude dělat moc velký kravál, protože budu klikat myší. A ono to klikání dělá dost velký kravál. Tak uvidím. No, tady už mám zaměřovač. Akorát je jak ještě druhý problém, že já můžu vyjet z toho obrazu úplně. A jestli se mi to stane a potom kliknu, tak si tady kliknu na něco ve Windowsech. Protože to, ta myš není omezená na to okno. Asi klidně vyjedu z okna pryč. Tak to se tam nestane. No, naměřte, nastřed a zmáčkněte. To správně? Ano. Znova zamířit. No, je to sice trošku. Tak. Zkoušel jsem ten začátek jenom. Neřekl bych, že mi to půjde zase o tolik líp. Protože přece jenom teďka mi to nebude pomáhat. Předtím mi to pomáhlo, ale tady jsem měl nějak dát ještě. On teď ovladač ale vůbec nefunguje, když je zapnutá ta myš. Takže já si tam nedám asi. Nebo dám to easy. Abych si to vybral, když dám option, to si nedám. No, protože já si tam teďka nedám easy zase. Ježíši Maria. Co s tím? To je blbý. Jak to, že si tam teď nemůžu vybrat easy vůbec vlastně? A už to ani nejde, nemůžu vylíst. No, to musím dohrát tady na tu obtížnost. Možná easy je jenom, když tam není, nemám tuhle tu jako pistoli. Že kvůli tomu je to jednoduchý. Mám jenom 3 zásahy, do mě můžu dát. A nezjistil jsem teda ještě pořádně, kdy ten zásah dostanu, protože oni tady do mě střílejí a nic se mi neděje. Ale někdy do mě střelej a zabije mi to, zničí mi to tu lékárničku jednu, jeden život. No, teďka mě třeba trefil, jo, a nic se mi nestalo. Pořád mám 3 lékárničky. No, pak někdy zkrátka se stane, že mi prdnou. To nejde zničit. No, se tolik zničitelný prostředí tady nebude. Flaška. Ještě jsou tam skleničky. No, 2 skleničku jsem nestih. Ale jsem dostal bazukáče. Máme to nenabilo. Tak pojďte. Sakra, proběh. Teď bych ho dostal, já jsem věděl, že tam bude skákat, jenže jsem už neměl náboje. Jsem naklepal. No, takže... No, s tím jsem zase nepočítal, sakra, že to bude těžší. Jsem tak trošku jako taktický. Kdo vyleze dole, ne? Náboje, nabít. No,
No, teďka mě trefil. Jak to? Jak já poznám, že mě zrovna on trefí? Zbral mi tu lékárnu. Tak, dostanu se k ovládacímu panelu lodi, ale to je na nic. Evidentně. Takže on jako když tam přijde a nějak se speciálně připravuje, tak mi to sejme, nebo? Že tenhle, když tady bude takhle furt střílet, já nebudu koukat, tak mě nikdy nesejme totiž. Co to bylo? Je tam nějaký systém, který ještě úplně nechápu. Ty by měli tady. Nemám náboje. Ten vypadal zle, tenhle červený, ale to má jenom červený v oblečení. Myslím, že to na tom úplně nezávisí. Dokonce mají i stěrači na oknech. Tady by měl přijít ten vražedný člověk. Tenhle, který by měl flák. Co to dělá? A kdo to dělá? Ještě jednu kulku mám. Už ne, už si dobiju. Teď mi bude zabíjet tenhle ten hák. No nebude, protože asi se já už na něj koukám. Přijímám se. Lezu, tady je červený, radši ho zabiju. Kdyby náhodou to mělo vliv, že má jinou barvu. A teďka trefím konečně ty lahve. Blikaj, ale nebouchaj. Tak, už to všechno hezky bouchlo, tak se mi to líbí. Že už jsem ztratil život. Takže na toho kuchaře, jak si s ním poradil. Vždycky, když už se do toho dám, tak mi dojdou náboje. Potřeba nějaký power up na větší zásobník. Ten má ten obuch, který mě minule ubral životnost. Tohle je asi chlap, ten bílej. On to furt vypadá jak ženská. No jak to zase? Já to prostě nechápu, tohleto. Nerozumím, kdy mě to vraždí a kdy ne. Mě hodil granát do hlavy, to bych ještě chápal. Ale proč někdy mě to zastřelí, někdy mě to zastřelí? Tam někam zalez. Úplně tam nic nedělá. Tak. Ještě tady stál. No, teď až běhat. On se mu rychle vyřídil, aby nevyřídil on mě. Máme ten granátník. Takže nejdřív vyřídit kulometčíka a potom granátníka. To jsou ty nebezpečný. A nebo je tam vždycky nějaká jedna postava, která mě může takhle sejmout. To by možná mohlo být. Já dopředu nevím, která a kdy. Tak,
červený. Radši sejmu. No, toho skoka na sakra, tenhle tam zrovna blokoval, chytal všechny střely za něj. Já jsem chtěl trefit toho, co tam skáče tu rybičku vždycky. A toho by byl určitě bonus. No, blížíme se ke kuchaři. Vyskakuju jak králici z klobouku, já mám dva náboje. No. Tak to mi vysvětlete někdo. Tady vím, že když tenhle mě trefí mečem, nožem. Nasypal jsem do něj všechno, sice je to zbytečný. Kam jde? Tam zkouší. No, už by mohl zebnout, ne. Už se tady nadřepoval dost. Tak. Závěrečná kůlka. No a je po něm, jenže po mně taky. Tak to se možná dál nedostanu, než jsem se dostal včera. To dělá takhle po jednom člověku, to je úplně stejný napad. To byl červený. A něco mě zabilo. Byl to ten červený, nebo co to bylo? Já musím vždycky utíct, když tam bude červený. Pojďte. Přijde červený. Jo, teď jsem to viděl. Ten červený vystřelil takovou pomalou střelu, která mi přilítla přímo mezi oči. Vystřelili všichni takový pomalý střely, ale tam to byla nějaká nejbezpečnější asi. Červený. Červenou střelu střelil. Já jsem se naštěstí schejbnul. A teď už střílí normální střely. Aha. Že by to bylo tím teda. Takže všech, co nejsou bílí a modrý, se mám bát. Co je tohle? Nějaká červená klika. Cípni už. Vím, jinou barvu má. No ten hnědej, co tam proběh doprava. Se nic nestalo. Červený. Tak. Já se to ještě naučím. Tak. To tady vykosím a bude klid. Možná teda. Tady jsem vlastně skončil. Musím přesunout. Tři červený střely na mě letěly, já to viděl. No, tak ale jak se tomuhle mám vyhnout, to nevím teda. Nebo jestli je to slyšet, že on vystřelí tu nebezpečnou střelu. To teda opravdu nevím. Zatím teda nevím. Takže tenhle ten bílej byl červený. Osm za sebou jsem jich zatím trefil. Bez chyby.
Uprčejíc, jsem se neviděl. No, všechny komba zničený. Toho barevního jsem sundal radši co nejdřív, protože kdo ví, co by dělal, červený. Tam červený nikde, ale bude. Mám takový pocit, že tady bude. Už je tady. Teď jsem ho pokropil. Tak. No to furt ještě nic neznamená. No, doleva, doprava, vedle a když mu mířím přímo na tělo, tak už nemám náboj. A už jsem zase tady. No tak počkat, jsem to já. Nebo to nejsem já, ten voják. Ježíš, ještě to vidím. To hrozně pomalu chodí. Změním stranu, tamhle je červený. Tam není. Co je? Kam šel? To nebyl asi ten boss? To byl boss. Tak. Asi nebyl. Mám jenom 15 sekund. Hodí na hlavu granát, nebo co to bylo? Ještě mě stihne zabít, než mě rušil čas. Jo, no, tak já jsem myslel, že se dostanu dál, já se dál nedostanu. Je to těžší. A na myši je to ještě těžší, jo, protože přesto s tou myší musím ještě takhle hejbat a zaměřovat, když to pistolí bych mířil přesně kam chci. Ne? A navíc vylejzání z toho krytu je dost pomalý, takže já než zjistím, že na mě letí ta střela červená, tak mě sejmou. Tady je blbé, kalibraci nechci. Konfiguraci nechci, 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 nic nechci, no. Tak já se nedostanu dál, zrovna jako ASK hrál. No, leda, že bych to hrál ještě znovu na tomu ovladači, no, tam mi to šlo líp, že to je na prd. Já chci udělat aspoň jeden, já nevím, svět. Dokončit tu arehu celou. Celou sadu. Zkusím dělat největší kombo teď. Tady ze začátku by to mohlo jít, možná. Ježišmarja, ne, nebudu dělat žádný komba. Jste tady všichni hodný zatím, tak mě nemůže nic trefit. Tenhle vypadal nějak jinak. No, teďka už bych se asi začal bát. Tam je zase jinak oblečený. Utek. Tady je hrnek. Jsem radši zabil, ještě jsem se schoval. Tady kouká hlava. Když se zničím věcičky. Uf. Vystrč tu palici. Neposlech. No, ještě někdo blbej, jak je blbej. Vystrč tu palici. Furt stejný triky na ně platí. Zalez, prosím tě. Ježiš. Až tam budou ty skokani. Chci je trefit ve vzduchu. Jsem to udělal opravdu pozdě teďka to a on mě nezastřelil. Tenhle tam jenom proběhne, jen tak. No a zase nemám náboje. No. 59%.
Nevím, nevím. Jako ještě mě nic netrefilo a mám 4. Dostal jsem jeden bonus. Já jsem to vzal. Uj, červeňák. Mě to aspoň nějak signalizovalo, ono mi to možná signalizuje, že tam je nějaký nebezpečí, který mě prostě rozseká nádry. Zatím ničeho nevšímám. Jo, tady bude nejdřív. Počkat, tady to ještě nebude. Teď jsem hezky vyčistil. Ještě někdo? Ne? Tak, asi nebezpečný hák. Vůbec ten hák nevypadá jako, že by mi šel po hlavě. Ale jde. Červeňák. A to jsem radši střelil víckrát a zničil jsem si statistiky přesnosti. Tohle se mi líbilo. 61, no. Cože? O 2 minuty později jsem to udělal než ten nejlepší. Jsem rád, že mě nezabíjejí. No. Červenej. Ani nevím v tom, v té rychlosti, co jsem ho trefil. Vypadá to, že jo. Bude určitě jaký někde červeňák. Sklenička. Tamhle. No jo, kdyby jsi neoblíkal červený oblečení, tak bys tam žil třeba líno. A se zdrhnul, že jo, ten hnědák. A je to tady, tady mě začnou zabíjet. To bude granátník. No, dobrý, přežil. V konci jsem stihnul rozsekat i flašku od vína. To je pořádná střelnice. Ten hnědej tam vždycky. No, zase mi proskočili. Se tam přijde podívat a zdrhne. Určitě pro mě něco ďábelského připravuje, kdybych ho sejmul. Bude mít po vtákách. Hnědej, teď jsem ho dostal. Jo, on mi dává body. Teda čas, 3 sekundy mi dal. Jsem myslel, že mi to dává třeba nějaký normální... nějaký normální nepřítel. Když ho zabiju třeba rychle. No něco takovýho, on mi to dává jenom ten hnědej. Aha, tak proto to zdrhá. No jo, naštvaný kuchař už je tady. Nebudeš po mně házet nože. Ještě trefím dřív, nic nehodíš. No, mi to jde docela. No, ale je tam otraval jiný. Posilu tam měl. No, teď jsem mu dal dobře. Mezi oči. To sice nebylo, ale taky dobrý. To je nějaký divný tenhle top, minuta 47 a já 6 minut. Ale neříkám, že to není možné.
Červený tady bude někde. No. To bylo těsný. Zelený. Ten je sice měkký, ale taky ho nemám rád. Ale tenhle už střílel tu červenou střelu, já to viděl. A vidím i kulky lítat. Parchante! Tak, naklepáno. Mohl jsem ho zabít jednou kulkou a když nechtěl, tak jsem ho zabil třema kulkama. Ježiš. Bojím se. Oni sice srandovně nadskakujou, ale občas to není moc dobrý. Mi tam furt blokujou místo. Tak tohle furt nevím, jestli jsem já nebo nejsem, ale tenhle praštil s tou ženskou do vejtahu, takže to je asi nepřítel a toho mám zabít. To asi on, já ho nepoznám na tu dálku totiž. Proběhne rychle. Ne. Musím se přetočit. Střelil smrtonosnou střelu, moc dobře jsem to viděl. Červený taky. Neseš. Zase střílel červenou. Sakra, už mám detekci ve oku. Do ruky jsem ho trefil. Zase na druhou stranu. Po každém zásahu musím měnit strany. A je po něm, Parchant jeden. Dal jsem ho. No, tak trošku jsem si dal pozor na ty červený střely. Ono to pomohlo, ku podivu. Nebo to byla náhoda. Takže tohle jsem já nejsem tam ten, koho jsem zabil. Jo, tohle je ta hozená ženská do výtahu. Vlastně vykopneš takovýhle ocelový dveře, už tomu věřím, ale jo. Má i animovanou pusu. Ježíš, něco vybuchuje, loď. Ulítli jsme a teď by se mohla ještě potopit, ne? No to je hrozně vyskákaná grafika teda, jak se to cuká. Snad tady normálně nebejvá, ne? Nějaký nižší rozlišení ještě, nebo co? A hele, pořádnej kulás. A vypadá to parádně teda. Tady ty předěly. Super. Tak jdu na to, kde jsem? Já jsem ztratil myš. Do prčic. Jsem sejmul šéfika. Tlustej černoch. Teda červenoch. Můžete něco zničit? Co to je? Jaký havanista. Teď nevím, koho se mám bát, protože předtím jsem se bál červených a teď se mám bát asi modrých. Když všude jsou zelený. Červený jsou tady taky. Ne, to je pěkný. Tenhle havajista. Přijel z Havaje a rovnou vzal pistoli a šel na věc. Ještě by tady mohli jít rozstřelovat nějaký sudy, kola, nádrže. Nahoře někdo je.
Co ty? Ty tady máš vystrčenou ruku. Z toho vyskočí. Co to mělo znamenat? Pohyby jsou taky super. Sedni. Tady byl modrej. Radši ho zabiju, než tam něco vymyslí. Tak, nebudu čekat, až vyleze, odprásknu ho do ruky. Já toho červeného viděl moc dobře, je schovaný za ještěrkou. Už se tam objevil někde. Ježiš, to nešlo stihnout, zareagovat. To je strašně rychlý útok. Myslím, že ani teď jsem tomu dvakrát neutek. Jenom je to tak hodný, že mě to dvakrát nezabilo hned za sebou. Červený. Já tam ještě čumím, já ho zabiju. Pro jistotu jsem měl rovnou zdrhnout po tom, co jsem vystřelil a zabil ho. No, na poslední životnost, no to je pěkný teda. To jsem dopad bledě teda. No tohle bude nějaký letiště. Přežil jenom díky tomu, že mi došly náboje. Co to je, nějaký nohy tady letěly ve vzduchem. Tohle určitě nemůžu zničit ty okna. Červený. Málo věcí na ničení. Ze začátku jsem se radoval, že tady budu moc ničit. Ono prd. Já jsem ztratil zaměřovač na tom červeném idiotovi. Mám červený zaměřovač. No, tak jsem nevěděl, kde jsem. Sakra. Teď už jsem poučený. Tady jsem klasicky stejně netrefil. Teď půjdu nohy někde, nebo to tady nebylo ještě. Půjdu dál. Nebo jo, to už bylo ono. Zelený, ten se mi taky nelíbí. Teda jako ten jinak zelený trošku. S tím kulometem. Červený. Fuj. Teď si budeš furt žít. No, konečně. Nejblíž a... Teď jsem minulé nebyl, ne? Už to má nějaký neznámý míři takhle nahoru. A tady krstý čísla, kde vůbec nic nevidím. Nebo jsem šel jinudy, to mi připadá, že jsem šel přes tu ještěrku, nebo ta teprve bude, to jsem si nevšiml, že jsem tady byl, to je nějaký divný, ne? Já jsem se asi připojil za to až, to je blbost, ne? Nebo není? Jsem nějaký zmatený z toho. Vem si taxíka a jedu pryč. Za pohled. Nemá tam přiletět nějaký vrtulník a odprásknout mě. Co to má být? Od půl v obrazu je nebe. Byla chyba nebo nějaký umělecký záběr? Adios. Area 3, ještě dvě.
hlavně bacha na červený a hned se schovat. I když ho trefím. Dobrý, snad to vyšlo. A už střílá Parchant jeden blbej červený, tak jsem prošpikoval. Ježiš, kolik jich tady bude? Jestli mě chtěli vyděsit, tak se jim to povedlo. Co tady lezeš, prosím tě? Takhle se tady máš vystavit nahoře, na střelnici. Červený. No tak, doufám, že už se nevrátí. On se vrátil. No tak já nevím, kdy tam mám vylíst, jako. Co je tohle? Zdrhnul, jsem chtěl se střelit. Z té střechy, aby krásně spadnul. On utek. No, já se zabije, že jo. Musím nějak vychytat, že on střílí v určitých intervalech. Takže počkat, až asi vystřelí. Jako tyhle. Vystřelili. Tak ti pokosit. Pěkně do rány, tak se mi to líbí. No, jsem se zrovna rozjel. Ježíš, nějaký dědek s kulometem, co to tam zkouší. Neměl být už dávno v důchodu. To je boss. Sakra, ten bude těžší. Takových červeňáků. Jsou normální. Se tam nestihnu ani vykouknout. Sam červený střelí. A jdu takhle ještě o dva. To nebude čekat. To nejde stihnout. Já budu trefovat jenom bose. Hotovo. Jestli mi to úplně vyjde. No, zatím bych řekl, že docela. Ale musím hnedka zalíst, já tam čumím ještě půl hodiny. No to ani nestíhám, to zalíst. To je úplně mikrosekunda. Sakrom zdrhnul, někam zdrhnul. Oni všichni zdrhají, jenom ten boss tam zůstává. No, začíná mi to jít. Útek. Někde jinde. Na druhou stranu. Tente. Že by tyhle. Au. Bych měl zabít nejdřív. Zabil jsem ho. Já jsem ho zabil. No, tak tohle bylo peklo teda. Vykouknout ani nevykouknout, vystřelit a hned zdrhnout. Šílený. Vrtulník zase. Hele, za sebou táhá nohu. Pomoc vrtulníku, zachraň mě. Vždy se směješ. Jedný ruce rotačák, nevím. Hele. Oni ti nepomohli. No, teď čumíš co? Co tady ještě zachraňuju, když mě málem zabil? A teď exne. Já to věděl.
a jdu do kanálu, ten bude určitě plný lidí, se vsadím. Tady byl červený. No tak vylez. Já myslel, že to je bonusák. On to byl nějaký granátník. Ne, jako kdybych ten bonus potřeboval. Tohle je bonusák. Není. Ty šmejde. Tohle bude konečná, za to už se nedostanu, nemám život. Ani připojení. Už natahoval granáty. A zase na něj čumím, místo abych vystřelil a rovnou se schoval. To byl granát. On mi nic neudělal, jak je to možný. Jsou na mě hodný. Uf. Tahem někam do dolů. Do toho přímo vlezu. To je hezká střelnice tady. A zrovna jdu hned pryč, je škoda. Bazukáči. Bazuky lítají pomalu, to si můžu dovolit ještě tady chvíli čumět. Dívaj! Je tam nějak víc? Teď už je na dálku nepoznám, jestli jsou to bazukáči. Já ho viděl, ale myslel jsem, že to s tím... Ne, nemyslet. Nechce myslet. Vůbec. Má štít. To nestínu. Parchante, umři. Vždyť jsem ho dostal. Jak to? Vždyť jsem ho dostal, to vlastně vidět. Je tady zaznamenaný důkaz. Asi jsem vystřelil tu kulku, došel mi čas a pak ho teprve ta kulka dostihla a se zajmula. Já jsem chtěl být dál do prčic. Co s tím? A a B, select difficulty, ježiš, já tady hraju celou dobu na těžší obtížnost. Tady se totiž to ovládá pravým tlačítkem, to, co se ovládalo předtím doleva doprava, tak tady pravým tlačítkem. Vlastně to na té obrazovce skoro nic není. Přesně mi to tam píše, co mám dělat, ale abych si to přečetl, ne? Zkouším dávat doleva doprava na gamepadu, na klávesnici, ale druhý tlačítko na myši. Počkat, když jsem ho mačkal. Druhým tlačítkem na myši přece vybírám dole ty menu. Ale tohle je jiná obrazovka. Tady z toho jsem se nemohl dostat zpátky. Protože pravým tlačítkem tady vybírám tohle. Takže já jsem se to tam nemohl. Já už se nemůžu teďka vrátit a změnit obtížnost, to je nějaký divný. Každopádně teď hraju na easy, takže teďka to dohraju. Tak pojďte, potopím loď, všechny tady vykosím, vůbec mě nezajímáte, protože teďka mám spoustu životnosti. Kolik? O dva víc, no to nevím, jestli mi pomůže úplně k nějakému extra výkonu. Bazukáč. Ten ale zdrhne, on se bojí. Tam přišel, vystřelil. 3 sekundy. A zase utek, už se tam nevrátil nikdy. To udělal dobře, protože by odešel nohama napřed. Já si říkal, že tam něco kouká.
Ty pryč. Jsi tady potřebuji zničit, tady ty... Ty parkanty. Pokud tady jdou ničit věci, tak je potřebuji zničit nutně. Hlavu nahoru. No, vidí, že to jde. Nevím, proč skáče oknem dovnitř. Sakra, zase vedle. Zelený útek. Ha, teď jsem trefil toho rybičkáře. Až tady vidět pixel na noze. Tak, o tobě. No, prosím. Sice tady někdo to stihnul za třikrát rychlejš, ale nevadí. Tady někdo skočí, že jo? Ne, tak až teď. Tak teď. No, ale on mě ani nezabil červený. Jsou nějaký hodnější červenáci. Není dák? Dej mi ty prachy nebo sekundy. Přijde někdo takhle zblízka, kdo mě chtěl tady zabíjet. Červený přijde. Hele, já mám kombo 10. A bliká to vlevo nahoře, co to znamená? Zkusím ho neskazit. A teď už ho zkazím, tady jsou lidi daleko. Doprč, jo, já ho trfil. Dobrý. Kombo 22 a teď už to nebliká, ale... No prčit hák, úplně ta nejblbější věc, která mi nikdy nemůže nic udělat, tak ona mě sejme. Protože tady koukám na nějaký komba, který ani nevím, k čemu mi jsou. Třicet bliká. To se mi líbí nejvíc, tohleto. Mě to tam zametlo. A to jsem neměl šanci trefit na gamepadu, protože mi to furt zaměřovalo do těch lidí. 70% přesnost. To je maximum asi, co jsem zatím měl. No ale já trefím v okno, to je důležitý cíl. Oni mi seberou kombo. Co ty s tím obuchem tam vymýšlíš furt? Nejhorší, když se tam objeví červeňák a mě dojdou náboje zrovna v tu chvíli. 5 sekund dokonce. Tak. Víno musím zničit. Teď už je to v pořádku. Tak pěkně jsem jim to tam rozdělil. Roznes jsem jim na dílku hezky. Jo, tak pojď. I na vás se dostane, nebojte se. No, vedle no, stane se. Jeden dárek přišel na zmar. To je hnědej, který zdrhnul. Tak pojď ty červený. Bazukáč. Střílet v kuchyni bazukou, kdo to kdy viděl. No tak pojď ty. A vůbec, co si to tady se mnou vyřizuješ?
vždycky tak vykukuje, že bych mu jednu střelil mezi tu čepici, což taky dělám teda. No a konečně. Břicha tentokrát. No, 67. Nesmím jet na tu přesnost, to mě bude stát životy, já to vím. Area 4. No, tak tady bude boss. Ty červeňáku, vylez a tě můžu zabít. Já mám plnou životnost. Vypadá to nadějně. Mě vyděsil. To byla červená střela, co jsem moc dobře viděl. Si hraje na gymnastu a stejně mu je to propatný. Bude červený. Fuj, tady byl. Moc mi to nevyšlo tam pokropit. No a jde se na bose. Tam s tím mává jak s rohlíkem, prosím tě, co to tam zkoušíš. Stejně ti to nepomůže. Fuj, nebezpečná kulka na mě letěla. Pozval si červenýho. Teď nevím, kdo byl boss, jestli ten nahoře, asi ten blíž. Tak tam byl. Jdu radši na druhou stranu. Tak vylez. Fuj. To jsem se odvážil dost. Tak. Hajzle jeden. Ještě žiješ? Už ne. Tak fajn. To by šlo. Mohl bych tam 233. Nebo tolik jsem jich trefil, jo? 233. Z 344. Zdá jak hodně. Ale podíváme se na video, což není video, ale in-game animace. Ale jsou docela hezký. Jo, jde to vybuchovat, musíme odletět vrtulníkem. Čemu se chychtá? Jsem všechno splnil úspěšně. Ale jaký pěkný letadlo. No a kdybyste to odbouchli, když to brzdilo, tak byl klid, takhle vás tady všechny pokosím. Karuba, jo. To zkrátil na Kuba. Zase nemám myš. Monster? Přijel prázdný jeep. Nebo se mi to zdálo. Tam nahoře vzadu něco bylo. Že mě zaujal Havajčan. Tamhle běžej sekundy. Já jsem je nechal utíct. A běžej ještě zpátky. A tam běžel ještě další asi.
vyleze nějaký červený. Bude mě tady vraždit. Ani jsem to nestihl říct. No, ještě něco? Tak, teď jdeme do hangáru a tady bude ta ještěrka s tím vražedným červenákem. Sakra, mám nějakou levou mušku. Tak, vyčištěno. No a ten parchan bude na té ještěrce, že jo, nahoře někde. On vyleze za chvíli. Až teď jako druhej, to je takový parchan. Dobře, no, tak tohle jsem si nevšiml, protože on vypadá stejně barevně, kdyby mi ho aspoň odlišili, třeba do růžova. Růžový voják, to by k němu sedělo. K tomu granátčíkovi. Oj, radši jsem zdrhnul. No, teď jdu tady do podatelny. Na kufry. 460 vojáků celkem tam bylo. Se mi nějak nezdá. Teď jsem ho trefil dřív, než se skočil. Hlavně bacha na ty... Tam našel nějaký divný člověk. Jenom vypadal divně, byl to normální voják. Recepční po mně bude střílet, ne? Co to je za lidi? No, to je ten zákeřný červený, který se mi tady splývá s mým zaměřovačem. No, není to nějaký granátník nebo někdo? Nebo nedej bože červený. Dá se, že ne. Chtělo by to opravdu nějaký power-up na těch víc nábojů v tom zásobníku. 70%. To mě trochu děsí, protože se budu chtít zlepšovat v těch procentech a o to míň budu střílet a o to víc budu umírat. Ale zatím v pohodě. Dobrý jezdec, ten taxikář. No, zase tady tenhle ten výhled na nebe. Tak jsem čekal, že přiletí nějaký vrtulník nebo letadlo hodí tu bombu na město. Nebo něco takovýho. A ono se vůbec nic nestane. Možná je to jenom špatná emulace, že se tato scéna přehrává nějak blbě. Těžko říct. Tak tady půjdeme za dětkem. Toho už vím, jak mám oddělat. V kašně jsou. Na kašně. Červený? A proč já nemám myš? No, červený radši utek. A už je tady zas. Druhý červený, ještě že byl hodnej. No, někdy když je někdo hodnej, tak se to spíš dá zaměnit na to, že je blbej. Ale každopádně jsem za to rád. Ne, no, netrefím. Sekundy navíc nebudou.
opak se mi vyplejtval. Tak já tady mířím na, na červenýho. A on mě zabije bazukáč, nebo co to bylo? Já nemám náboje. Tak vylez. On opravdu vylez a já ho netrefil. No, sakra, nějak ztrácím skill. Naklepáno. Taky naklepáno. A je to. Teď bude boss, ne? 70%. Držím se na svým. No jo, to vypadá na bose. Moc se nechychtej ty, syn tě, vím jak na tebe. Radši začnu s mojí taktikou. Au, ty parchante jeden. Třeba mi to předtím jenom vycházelo omylem. Já jsem si říkal, že jsem mu asi netrefil. To se nedá stíhat tohleto, když on se rozhodne, že mě trefí. Teď se třeba nerozhodl, protože čuměl do blba. Jsem nějak zlenivěl za tu dobu, co jsem šel znova tenhle průchod. Já tady musím asi na druhou stranu zase, tam běhá dokola jak blbec. Nebo jednoho musím sejmout. To prčič, skoro to bylo. Cože, já jsem měl posledního. Nemůžu ničím vyhrožovat, protože ho zabiju stejně. Jsem nevšim, kolik těch životů mám. Těsně na dlouho jsem se trefil. Kdybych mohl třeba víckrát než jenom jednou, že jo. Aby to bylo jistý. Ale trefil jsem ho. Teď začnou zase tyhle ty blokáči. On se totiž střílí i skrz tu fontánu, nebo co to je vevnitř. No ne, já ho prostě netrefím, tady je... Tak, parchante. Jsem chtěl trefit totiž ty... Co je? Obroto. Chtěl trefit ty, co se tam blokujou, jenže nemohl jsem je furt trefit. A místo toho trefil on mě. A teď bych měl dostat plnou životnost, ne? Ještě machruje. Teď nevím, jak to dopadne. Machroval si, neměl jsi na to. Takhle to dopadá. A k čemu ti to bylo? K prdu. Já jdu radši do kanálu. Takže jeden život jsem ztratil. To je nemilé. Tady budou zase ty granátníci. Takový pocit. To byl granátník. Jasně jsem ho identifikoval. No, takže tady musím dát bacha na granátníky. To byl on. A na červený a na skoro všechno. Všechno, co má nestandardní barvu.
Granátník. Hajzle jeden. Tak, máš to spočítaný. Je, on spadl dolů. Krasky obrátil a přes zábradlí. Proč jsem nejel tím prvním výtahem? Bazuka. Mrtvá. Tam zkoušíš, prosím tě, jestli neumřeš. Kdyby dobrovolně skočil dolů, tak si mohl aspoň užít ten let. Sakra, skoro mi to vyšlo na jeden zásobník všechno. Tak. Jsem střelil jenom tak na blind na toho, co se tam kryl. No, to vyšlo. Tak, máš to. Tady jsem ještě byl, nebo ne? Nebo jsem to tady už zalomil? Uvidíme, co bude teď. To jsem to... Tak nevím, asi už jsem to zalomil. Já hodně. Ještě, že mi to na něj vyšlo, vypadá nějak nebezpečně. Jsou různě barevné lidičky, já se bojím granátníků, oni tak splývají. Tady naštěstí nejsou. Nahoře nějak hodně barevný, svítivý. No a dvě sekundy to mi pomohlo, když tady jenom mě střílí tenhle, ten bych radši trefil. Ne, žádnýho takovýhle sekundiáka trefovat nebudu, budu zabít normálně červenáky. No, samozřejmě životnost mi nedali novou, mám dva životy jenom. Ty pixel vzadu něco zkouší. Takový pocit, že za chvíli vyběhne nějaký červený od někud. A lavou tam vykukuješ. No, vyplejtvám 10 sekund na toho trefy. Vlastně, já jsem si věřil, že ho trefím. Takhle to dopadlo. Ztráta životů. Tady je nějak dost červeňáků. Až moc. Vystačilo. Konečně jasně nějaký výtah. Pryč. Víc jsem byl někde v kanále, jak to, že tady jezdím po výškách. Jo, to sejmulo. Teď to asi sejme mě, když vykouknu. No jo. Asi danger. Akorát, že tady to vůbec nevidím. Děsný. Už mě dejte pryč, hurá. Je konečně už bezpečí. Žádný danger. Jsem doufal, že mi ještě vyšla kůlka. Naštěstí jo. No už klesám s tou úspěšností teda, nebo přesností spíš. Nejsiš, to byla rychlost. Červený se tam někde vyskyt. Já chci něco zničit. Už zase tady zkouším trefit červenýho a neskryt se. Ještě může stihnout vystřelit. Tohle je nějaký nudný prostředí. Samý bedny jenom.
Oj. Skočili před ksicht dva červený. Zase jsem neutek. Já jsem ho zastřelil a čumím tam dál. Já se nepoučím, tam byli lidi za těma sudama. Já chci odprásknout. Hlavně ty sudy teda. Konečně jsem něco zničil. Sice jenom okno. Neměl vystrkovat tu ruku, sejmul jsem ho do ruky. Co mě zabilo? Tak teď jsem vůbec neviděl, co mě zabilo teda. Já mám 8 kreditů ještě. Takže musím dohrát, i kdybych nechtěl. No. Tady je červený, já ho vidím a nemám náboje. Sud nejde rozbít. Měl by být plný nějakého plynu, aby to vybouchlo pěkně. Když já tady budu opakovat toto, to kyvadlo. Všechny ty červenáky, co mi skočili do ksichtu. To bude tady už. Ještě jeden. No, ještě jsem měl připravený nabitý zásobník. Čekal jsem na ně. No, já tomuhle říkám střelnice. Jak to zase? Co to sakra bylo? Já to prostě nevidím. Tam čekám na toho červeného, který tam byl za zdí a najednou něco rozseká. Kdo? To musel být tenhle. Já nevím. Prostě nevím. Je tohle červený? Myslím, že byl. Ta ruka. Tak mě tady zabijí už opravdu každý. Doteď mi to tak krásně šlo. Já se budu muset bát všech najednou, tady těch čepičářů. Zdá, že mě normálně zabíjejí. Tohle jsem nedal, jo. No taky, že mě hodněkrát zabili, no. Nebo trefili. No tohle už vypadá zajímavější. Bulldozer, nebo co to je? Ne. To je něco... Nějaký razič tunelu. To je boss. Já nevím, co mám dělat. Nějaký vojáci. Bych asi neměl být, když tam kouká to dělo. Když mi neřeknou, co mám dělat, tak co pak mám dělat? Jsem mu rozstřílil tohleto. A mu bouchlo. Teďka pozabíjet jako ty vojáky nebo co? To mi dává jenom čas. Takový pocit. Nebo z druhé strany, že by tam měl ještě nádrž. Jo, má i tam.
ten ninja tady někde? Že mě dochází čas? No, tak co s tímhle? Že to nestíhám. Ježkovi zraky. Co to je zase za opičárnu? Proč jsem to nestih? Teď to asi bouchlo. Tak teďka z druhé strany to potřebuju. Je úplně jedno, že mě tady zabijíte. Teď jsem to asi zničil. Tam přijdou ty vojáci. On zajede do garáže, nebo co udělá? Že teď už to má zničený. Teď zajede do garáže, vyskáčou další. To je úplně zkažená hra zase, co je tohleto za pitomost. Boss Area Start. Chce přejet. Míří úplně do háje, kde vůbec není. No, teď mu to tam asi bouchlo. Má ještě nějakou nádrž vepředu třeba? To bouchlo i ta druhá. On couvne, takže tohle je správně. Co omylem rozbil něco dáme zádu. On zase vyjede. Asi jsem uměl střílet do předku. Jsem ho porazil, ale nevím jak. Easy mod clear. To si dělaj srandu, že když to dohraju na normál, tak budu pokračovat dál. No ale aspoň jsem to dal, no. Na to easy. Na tu normál bych to nedal, jsem zařval, že jo, to se bylo vidět. No takže to je všechno. Takže co bych o tom mohl říct? No, hned na začátku mě to oslovilo. Taková jednoduchá hratelnost. Pěkně se všechno hejbe. Ty filmečky tam, což nejsou filmečky, ale ty intra nebo co to je, jsou super. Sice jsou takový hrozně cukatý, ale přesto paráda. Takže celkově se mi to líbí. Grafika dobrá. Ta akce tam je parádní. No a až na toho posledního bose vlastně si nemám skoro na co stěžovat. Jediná věc, která je tam trošku divná, jsou ty střely, které mě zabíjejí. Protože ty ostatní do mě vlastně střílejí, ale nezabíjejí mě. Ale potom nějaký speciální nepřátelé, hlavně ty červený, vždycky občas vystřelejí červenou střelu, která je stejně hrozně rychlá a nedá se tomu ani pořádně uhnout. To musí mít opravdu bleskový reflexy. A kolikrát mi přijde, že ono i chvíli trvá, než já se z toho krytu vykloním. A nebo když se z toho vykloněného krytu zase vrátím do toho krytu.
A takže já vidím, že na mě letí červená střela. Pustím tlačítko, abych se vrátil. A už se začínám vracet, ale ono mě to stejně ještě trefí, že to prostě nestihnu. Že bych potřeboval rychlejší, aby se to vrátilo. To už nejde ovlivnit. No každopádně na to easy to docela jde. Jdou tam zničit nějaký věci. Čekal jsem teda, že jich tam bude zničit mnohem víc. Jenom nějaký skla a skleničky. A občas nějaká jiná věc, jako třeba ty lahové. Škoda, že tam toho není víc. No. Ale jinak paráda. Ty animace těch všech nepřátel jsou taky super. Takže to je v pohodě. Celkově je to nápaditý. Bavilo mě to a líbilo se mi to od začátku. Akorát, že na to těžší obtížnost, nebo na normální, bych to dál nedal. No. Tak protože na té myši, ještě když mám ten červený zaměřováč, to ale není problém té hry, to je problém emulátoru, že? Tak on se mi tam až takový jemnej je, tak se mi splývá tam s různýma věcma. A na té pistoli by to bylo asi jednodušší, no. Určitě, protože tou se dá přece jenom mířit mnohem rychlejš. A celou dobu mi tam ale vadilo trošku to, že tam nemám žádný power up a nemůžu si zvýšit počet těch nábojů. To je jediný takový, já nevím, jestli nedostatek, je to tam asi úmyslně takhle udělaný, že jich víc nemám, no. Ale nedostatek bych viděl spíš v jiný věci, a to je taková úplně maličkost. Že když já trefím toho nepřítele, tak on zařve a spadne a je po něm. Ale když do něj v tom, během toho, co řve a umírá, střelím ještě jednou, tak on znova jako řve a umírá. Takže já do něj můžu třeba, já nevím, jestli je to omezený, ale několikrát do něj můžu střelit, třeba 4x. A kdybych to neudělal, tak střelím jednou, on spadne a zmizí a je po něm. Ale když zmáčknu 4x, tak on tam ještě 4x řve a furt padá a pak teprve nakonec spadne a zmizí. Takže to trvá mnohem díl, než když ho trefím jednou kulkou. A problém je to v tom, když za ním je někdo, koho chci trefit. Oni mají dost velký hitboxy, takže já chci trefit třeba někoho jenom za ním a místo toho trefím toho před ním. A teď vidím, že jsem ho trefil, tak chci honem rychle vystřelit znova. A nebo už automaticky střílím víckrát. Abych trefil toho za ním. No jenže, jak já ho furt zvedám z té země a furt do něj střílím, do tohohle před tím, tak ho furt nemůžu prostřelit. Ale tohle jsem neviděl, co to je. Takže mi vlastně blokuje ty střely, přitom já chci trefit toho za ním, ale furt to schytává ten přední. To se mi párkrát stalo, že se mi to takhle zablokovalo. Ale zase žádná extra věda, extra problém to není. No. A tady se děje něco novýho. No, na tu easy obtížnost mám i, zdá se mi, víc připojení, myslím, že jsem jich měl 6 nebo 9. Jsem si říkal, jo, paráda, takže to dohraju. Moje naděje skoro zmizela u toho bose, u toho posledního, jak jsem teďka byl, protože tam vůbec nebylo jasný, co mám vlastně dělat. Jenom mě tak jako napadlo, že mu mám asi sestřelit tu nádrž, která tam tak svítí, což ani, ono to pořádně nevybouchlo, že jo, ono se to jenom trošku stmavilo, když jsem ji zničil. Si říkám, no tak asi jo, nebo se mi to zdálo, že byla předtím světlejší, nebo co, vadí to vůbec. Tak pak jsem zjistil, že z druhé strany se dá taky zničit. No a co potom? Tak pak mi zbylo jenom střílet dopředu a doufat, že se něco stane dopředu toho vrtáku. No a ještě tam skákali ty ninjové, což byli nejhorší v tom, že oni vždycky chvíli stáli, potom skočili, no a já vždycky, když jsem je zaměřil a potom už jsem vystřílel, tak oni zrovna v tu chvíli, když jsem zaměřil a střílel, tak oni skočili pryč, takže jsem je netrefil. Pak jsem musel nabít. A když jsem měl nabito, tak se stalo zase tohle samý znova. Takže furt jsem neměl náboje a nemohl jsem je trefit pořádně. A pak mě zmasili. No ale nakonec to šlo udělat. No a docela bych to chtěl vidět dál, jenže na tu normální obtížnost, jak jsem to zkoušel na začátku, když jsem nevěděl, že se to dá ještě přepnout, protože tam vypadá, že z toho menu už se nemůžu vrátit zpátky, že? A když tady zmáčknu, title screen je co? Jo, tak tady můžu. Ale jakmile teďka už to odmáčknu, tak teď už se nemůžu vrátit a vybrat si tu obtížnost. Protože pravým tlačítkem si přepínám tady ty vlastnosti. No tak to by bylo asi všechno k tomuhle.
I když je ta grafika jako hrubá, ty filmečky nejsou filmečky, ale jsou to in-game vlastně animace, tak za mě úplně parádní. Až na tu jednu s tím taxíkem, kde tam byl záběr pořád na nebe, to nevím, teda to spíš považuji za nějakou chybu, než na to, že to tak chtěli. A hele, ono se to vrátí samo, když dlouho čekám. No. Takže podle mě paráda. Superová hra a myslím, že jí dám hodnocení taky super. Takže ty superové hry se nám nějak rozjeli, se mi zdá. Takže já to ukončuju. Dám si tam tohleto tady ze seznamu, odstraňuji Time Crisis Projekt Titan. Ještě je tam Time Crisis, normální, to bude asi to samý, akorát že nějaká předchozí verze. Nebo pozdější. A vylosu zařízení, ze kterého budu hrát příště nějakou hru. A bude to z čeho? A bude to z Amigy po dlouhý době, no tak to jsem na to zvědavej, jak to dopadne. Doufám, že to vylosuje něco, co neznám. To se dozvíme hned, protože to bude hra s názvem Šmaria, pano. Takhle se to teda nejmenuje. Erben der Erde die große Suche. To je něco německýho, bože. Erben. Nějaká sbírka Erbena přeložená do němčiny. Ne? Suche. To jsem znal, tohle slovíčko. Ale už nevím. Gross je velký. Nevím. No, tak radši vylosuju náhradníky, protože tohle bude nějaká, já nevím co. Tentokrát se asi použijou, mám takový pocit. První náhradník, Karton Rogue League Edition. Tak to teda vůbec netuším. League Edition. To bude něco sportovního, ale kartonovej Rogue, to nevím. To asi sport nebude. Mohly by to být třeba nějaký šipky nebo něco takového normálního. A druhý náhradník. Viz. To jsem asi už někdy slyšel, možná jsem to i někde hrál na nějaký jiný platformě nejspíš. No a tady se můžete podívat na seznam videí, případně pořídit tam nějakou odměnu. No a já se můžu připravovat na Erben der Erde. A spíš se budu připravovat i na to, že se použije náhradník, protože tohle, když už to má i německý název, tak i kdyby to byla normální hra, tak to bude německy, v tom se nevyznám. A normální hra to trošku si myslím, že asi nebude úplně. No uvidíme. Jsem na to zvědavý teda, co to opravdu bude. Die große Suche. Jestli to bude nějaká výuková věc, nebo kdo ví, co to bude. Opravdu netuším. Ani ten název mi nic neříká, protože německy neumím, i když jsem se německy učil samozřejmě. Takže uvidíme, no.